tomu, aby se tvé přání mohlo splnit, musíš mít srdce. Ono je totiž nejhlubší hlubinou. Ono je opevněným městem v prsou každého člověka. Lidé, to jsou zvláštní bytosti a dokážou se obejít bez srdce. Působila cize a tajemně. Byla krásná, nedotknutelná, osamělá a s hlavou plnou tajných myšlenek, o kterých jsem se nikdy neměla dozvědět. Kreslím si po okrajích textu srdíčka protknutáš. Zachychotal se první rád. Tak doma myšlenky ho tlačily na prsu. V noci cestou za nebožkou všechno vypadalo jinak. Ráno se vždycky objevila naděje. Vzpítila se jako prchavá zář na matčiných lesklých černých vlasech, kterých jsem se nikdy neodvážila dotknout. Jakmile mnou začaly proudit tyto světlé vlny slov, vypadaly jako obrázky v knize, níž se příliš rychle vysvětlí. Nemohl se ani zaposlouchat do tlukotu svého srdce, jako to dělával dřív, když chtěl utěšit všechen žál a trápení. Srdce už přece neměl. Poté celý svět zaplnilo cosi podobného lásce.